Podivní přátelé, spouštíte se ze stromů. Mohl jsem to tušit. Pořád jsem si říkal, kde vás vezmu, a teď koukám ze stromů. Ze stromů. A jak se vezou? Je jich jako pavouků. To asi nedokoukám. Určitě nezbude na všechny. Tolik kusů nemám. Znám se přece, všem nemám co nabídnout. A kdo se ke mně neprotlačí, ten prostě... Utře. Neuvidí mě ani z dálky. Z výšky snad. Další a další naskakujou a berou to se šupem. Nádherný skluz. Když si neužiju tohle, tak už asi nic. Myslím, že nezestárnu. To nemůžu stihnout. Vy to ke mně určitě stihnete dřív. Podivní přátelé. Dopřejte si mě. Beze spěchu. Vždyť stojím docela klidně. Očekávám, že mě ušetříte všech hrůz budoucího světa. Co by jednou někdo dal za tak nádherný výhled? Vysoko nade mnou koruny stromů. Průhled na oblohu a o něco níž. Na které z těch sjíždějících chtěl se dívat dřív? Na které z těch sjíždějících chtěl se dívat dřív, jak se tak hladce a vznešeně blíží k zemi? Jen doufám, že se v poslední chvíli nic nepokazí. Ještě zdaleka nejste dole. A pak? Snad jste dostatečně vybaveni. Hlavně nohy. Ty se hodí. Pokud sobě máme co nevidět stanout tváří v tvář, tak bez nohou se to prostě neobejde. Bez toho se prostě nepodaří naše podivné přátelství úspěšně uzavřít. Zůstanete viset ve vzduchu a co já potom? Chvíli bych se ještě díval, ale zas nějak moc dlouho bych to asi nevydržel. Bylo by mi za vás trapně, že jste to nedotáhli. Kolik stovek tisíc let jste na to měli?
A já se přece kvůli vám nebudu vracet. Neříkejte, že jsem si špatně vybral. Neříkejte vůbec nic. Takové přátelství, jako je naše, se přece obejde beze slov.